Takže zvu na pódium Jakuba Koeniga alias Kitchena. Dobrý večer. A já bych rád představil svůj hudební projekt Kitchen. Díky moc za to uvedení. Je to taková zvláštní věc, když se představovat jako hudebník, protože všechny ty věci, které prezentovali lidi přede mnou, mě dost zajímají. Určitě bych chtěl tu motorku a rozhodně ochutnat ten knedlík. A doufám, že stojím rovně, aspoň na tom obrázku, když tak zatáhnout břicho. Tohle jsem já do svých cca 33 let, mladý muž, prázdný, jak už mladí muži bývají. Takový trochu ztracený v tom velkém prostoru světa, ale ve chvíli, kdy mi bylo 33, tak se všechno změnilo, všechno začalo být úplně super. Vydal jsem knížku komiksu ten rok, začala se mi rozpadat kapela Obří broskev, s kterou jsem předtím hrál 16 let. Nechal jsem si udělat nový tetování a uběhl jsem půlmaraton. A strašně jsem se jako fandil, že to je bezvadný, až si moje teta všimla, že mám takový vystouplejší oči a protože to máme v rodině, upozornila mě na to, že bych možná měl zkusit si nechat zkontrolovat štítnou žlázu. Což jsem udělal a přestože to nebylo úplně jednoduchý, přišli jsme na to, že trpím hyperfunkcí štítné žlázy. Začal jsem brát léky, které ji zabrali, takže jsem přibral 10 kilo. A naskákali mi po nich takový puchejře, který si dali léčit jenom tím, že jsem měl takovou zelenočernou, velmi smradlovou mastí. Takže jsem skončil tehdy v kuchyni malého pražského bytu s počítačem, s kafem a s těma bolákama. Byl jsem takový osamělej, smradlavý a tlustej. A bylo mi smutno a tak jsem hrál počítačové hry a koukal na postapokalyptické filmy a začal jsem dělat hudbu na svým služebním počítači a do té hudby jsem začal psát všechny svoje guilty pleasures, takže ty postapokalyptické filmy, komiksy, zvuky, masky, mordy, atomovky. Já jsem úplně posedlý atomovkama od dětství jsem posedlý atomovkama a vlastně z té mý vášně a z těch zvuků, který jsem se nalovil v kuchyni a smíchal v tom počítači, vznikl vlastně Kitchen. Já jsem tu desku, kterou jsem udělal v kuchyni, chtěl jsem věnovat kamarádům jako jen tak, ale zjistil jsem, že to je strašně drahý, takže jsem ji umístil na internet a přidal se ke mně bubeník a zvukař Tomáš Neuwert, který je z Kopřivnice, proto jsem tam nakreslil ty legrační kopřivy, to byl jako vtip, ale nesmál se. A Tomáš hrál v kapelách Nyrika, Lu, Umakart a teďka dělá Kašpárka v rohlíku a společně jsme jako dokončili tu první desku, která byla takový chumel různých jako zvuků, ruchů, různého šumění a tak, a je teda o těch atomovkách. Můžete si ji stáhnout na www.kitchen.cz, prostě úplně stejně jako všechny desky a můj jako všechny mý desky. A můj kamarád František se rozhodl, když mě viděl, jak se s tím tak jako patlám a jak bych strašně stál o toto nějak posunout, že založí vydavatelství Červený kůň a na tom vydavatelství vlastně vydal to menu na vinilu. Poměrně záhy se ten mix toho maskovaného písničkářství a fascinace atomovejma bombama a komiksama začal jako lípit lidem a já jsem hodně jezdil s takovým velkým kufrem, kterým jsem říkal Gustav, druhá generace teď právě odešla. Jezdil jsem jako Praha, Kopřivnice, hrál jsem koncerty úplně všude. A během těch cest vznikla druhá deska, která se jmenuje Rádio, tu jsme dělali přímo s tím Tomášem Neuwertem dohromady. A všichni tyhle lidi na tom nějakým způsobem pracovali a celá ta práce a ta radost z toho, že můžeme spolu tvořit, byla oceněna tím, že jsme dostali Anděla za alternativu v roce 2013, tuším, což byla opravdu velká radost, bylo to v Akropoli, strašně jsme jásali, úplně příšerně jsme se potom zřídili. Na což navazuje tadyhle další slide, možná i proto, že se tomu projektu tak jako dařilo, byl jsem konfrontovaný se svýma trochu stínovýma stránkama
A ukázalo se, nebo neukázalo se nic, začal jsem jako hodně chlastat. Což se projevilo jednak tím, že jsem hodně zraňoval toho svého spoluhráče, jednak že spoustu koncertů si nepamatuju. Třeba úplně můj první Peča Kuču v Praze jsem si odvážil pustit asi po 3 letech, asi před 2 měsícema. Byl jsem takový opravdu vyhořelej, lidi se smáli, ale to nikdy nevíte, čemu se směl, že jo. A tak jsem byl nucený se trošku jako zastavit a vlastně se věnovat svýmu nitru. Pokusil jsem se přijít na to, proč ve chvíli, kdy se mi vlastně daří dobře, proč jako mám tendenci pít, proč žiju ten život tak, jak žiju. A tenhle sebezpit, ten ponor do vlastní duše vyústil v desku, kterou jsme nahráli s Tomášem v takovým velmi strašidelným domě v Sudetech, kde jsme znova začali spolu jako pracovat a vytvářet věci. A ta deska jsme měli kontakt, je teďka velmi nová a vlastně pořád v nás nějak jako pracuje. Pořád vlastně teďka tou deskou žiju, je v kontaktu s mýma temnýma stránkama, v kontaktu s tím mým spoluhráčem i vlastně v kontaktu s lidma. No a vlastně v současné době jsem v té situaci, kdy se trochu vynořuju po tom sebezpitu zpátky a jsem zvědavý, co mě čeká. A tak buďte zvědaví taky, třeba se potkáme ještě někde příště, třeba to bude něco krásného. Mějte se moc hezky. Děkuji.